Děkuji za slovo. Já bych teda začal trochu s tou otázkou, která vlastně otevřela celou tu diskuzi kolem mezinárodního dluhu, a to byly především dluhy těch méně rozvinutých zemí, nebo těch takzvaných prahových zemí, protože ta krize dluhová vlastně se o ní začalo mluvit v 80. letech, především když do dluhů spadly země, jako je Argentina nebo Mexiko, které do té doby vlastně byly takovými dobrými žáky těch mezinárodních finančních institucí, plnili přesně ty pravidla, který Mezinárodní měnový fond a Světová banka ordinovali, a nebo respektive v té době ještě jim vlastně říkali, co musí dělat za podmínek, že oni půjčí ty zvýhodněné peníze, protože v té době ještě Mezinárodní měnový fond a Světová banka nebyly tak moc namočeny do toho dluhového managementu, který vlastně po nástupu té dluhové krize převzali. Protože oni dlouho hledali, proč vlastně budou existovat. Především Mezinárodní měnový fond, protože po pádu zlatého standardu v 71. roce vlastně smysl Mezinárodního měnového fondu přestal existovat. Mezinárodní měnový fond, jak je tam to slovo měny, měl určovat, kolik která měna bude stát v rámci toho přepočtu, který oni organizovali. Protože do té doby, do pádu zlatého standardu mezinárodního, vlastně se měny obchodovaly za kurzu, který určoval měnový fond, nikoli na burze, což byl obrovský propad, a jak se dovíme, taky to znamenalo jeden z velkých problémů, vznik dluhu. Takže když se na to podíváme, tak vlastně spousta lidí třeba říká, že za dluhy může pát kolonialismu. Tedy to, že ty země vlastně se vzdaly toho dobrodění těch dobrých bělochů, kteří se tam starali o tu ekonomiku v té Africe, nebo v té Asii, nebo v té Latinské Americe, a tím, jak oni odešli a ty země získaly nezávislost, tak vlastně to celé spadlo to do těch dluhů. Ovšem my vidíme, že ta dluhová krize přichází až vlastně mnohem později, zatímco ten rozvoj těch rozvojových zemí byl poměrně rychlý po tom pádu těch koloniálních velmocí, nebo po tom, co získali samostatnost. A vlastně ty velké dluhové krize mají několik faktorů. Já budu u těch vnějších budu jmenovat hlavně tři, které jsou takový jako naprosto jasný, význačný, neodiskutovatelný. Ty první dva jsou ropné krize na začátku 70. a na konci 80. let, se kterými neměly ty rozvojové země lauter nic společného, když mám říct takhle natvrdo. Ty dluhové krize byly dány dvěma válkami. Byla to válka mezi Egyptem a Izraelem, válka Jom Kippur, a byla to válka mezi Iránem a Irákem. Tyhle dvě války zvedly ceny ropy, ta první 12-násobně, ta druhá 2-3-násobně, ale už tu zvedlou cenu, takže to byl obrovský zásah do ekonomik, především těch chudých zemí, které měly ty ekonomiky postavené na ropě. Oni investovali do té nové infrastruktury, které po válce stavěli, tak investovali do té infrastruktury vlastně v té ropné energetice. Zatímco my máme doly třeba na elektriku, když se jdete podívat do nějakých afrických dolů nebo latinskoamerických dolů, tak tam uvidíte, že je to vlastně celý na naftu, na ropu. Jezdí tam auta, prostě jezdí tam, pohánějí to naftou. Proč? No, protože v těch 50. 60. letech byla ropa velmi lacinou surovinou. A Mezinárodní měnový fond každému říkal, podívejte se, jako tohle je super, no, tam to prodávají nějaký ty chudý šejkové z těch stanů, vám tady prodávají prostě ropu za dolar, barel, v pohodě. Jo. Ale samozřejmě po té válce Jom Kippur, kdy cena ropy stoupla 12x na nějakých 12-15 dolarů, tak ta situace se rapidně změnila. Což znamenalo, že ty země neměly na splácení těch půjček, jo, protože ty amortizace byly nastaveny úplně jinak těch firem nebo těch investic. Takže oni
co mohli dělat. Museli si půjčit další. Jo? To je ten Krugmanův nápad. Krugman má samý ideální nápady. To není první dobrý nápad Krugmana. On měl, že jo, tady, když se podíváme na tu privatizaci ve východní Evropě, tak to je taky výsledek dobrého nápadu pana Krugmana a pana Stiglice, který dneska zase vědějí, jak je to správně. Tak tenkrát to taky věděli. Vidíme to tady. Ale jako to se prostě nedá dělat. I když tenkrát to vypadalo velmi slibně, protože ti chudí šejkové z těch stanů najednou měli ohromný prachy. No, a nevěděli, co s těma penězma. To jsou ty takzvaný petrodolary. Takže v té době byli za velmi dobrý úrok, byli na mezinárodním trhu půjčení peníze. A Světová banka, Mezinárodní měnový fond říkali, půjčte si je, jo, to není problém, půjčte si tyhle ty peníze a ta ropa zase spadne dolů a vy to vrátíte. Ropa nespadla a oni museli ty peníze splácet. Ale bohužel za mnohem vyšší úrok, protože do toho přišel Ronald Reagan se svým báječným nápadem hvězdných válek. Jo. Protože do toho začal, přestože to byl totální nesmysl. No, klasický příklad je R.C. Clarke, který o tom psal v nějakém svém článku, protože Ronald Reagan oslovil taky R.C. Clarka, že on psal ty sci-fi romány, tak jestli by se na tom taky nepodílel, tak R.C. Clarke napsal, jestli asi zcvoknul, ať mu dá pokoj. A nicméně do toho se nainvestovali spousty peněz, což znamenalo, že najednou ty peníze na tom trhu nebyly, protože ty peníze se začaly půjčovat Spojené státy, takže ceny a úrokové sazby stoupaly. Protože tam to není, v těch půjčkách to není tak, že si půjčíte na 2% úrok a takhle to budete splácet prostě dalších 60 let. Prostě ta úroková sazba se mění podle toho, jaký jsou úroky těch půjček na mezinárodním trhu. Prezident Obasanjo to popsal pěkně, když se tam dostal k moci, když padla v Nigerii ta diktatura, tak on to popsal pěkně. No, tak jako ta diktatura si půjčila 3 miliardy, oni nějakých 15 miliard splatili a dluží dalších 27. Jo, to je prostě systém té lichvy na tom mezinárodním trhu. Jo. Takže ty dluhy, které mají ty státy, dneska jsou to 3 triliony. Jo. Nebo biliony, říkáme u nás. 3 biliony dolarů je dluh rozvojových zemí. V roce 1970 byl 70 miliard. Jo. O 10 let později 600 miliard, o 20 let později, tedy v 90. letech, to bylo 1500 miliard, v roce 2000 to bylo 2,5 bilionu a dneska jsme tady po všech těch oddlužovacích iniciativách, které trvaly 15 let, jako HIPIC, že jo, a MDR a tady ty všechny iniciativy, tak potom jsme na 3 trilionech dolarů. Takže tady vidíme, že opravdu ten management dluhový se moc nevedl. Ono taky, jako si musíme podívat na to, jak ten management vlastně v reálu vypadal, ale do jistý míry ještě vypadá. Dělo se tam něco, co ještě dodávna vlastně nebylo možné ani na té národní úrovni. To, když si vzpomeneš, Jiří, tak my jsme ještě říkali vždycky, to, co vyděláte na mezinárodní úrovni, by bylo kriminální ve vašich zemích. Jsme to tady říkali Kellerovi s Wolfensnem, že na té veřejné prezentaci. Nicméně dneska jsme v situaci, že vlastně u nás to vypadá teda jako na té mezinárodní úrovni ještě hůř, kdy vlastně o těch dluzích rozhoduje už ani ne soud. A na mezinárodní úrovni neexistuje vlastně soud, který by dluhovou situaci řešil. Takže dluhová situace se dlouhá léta, vlastně od těch 80. let, se řešila, nebo 70. let, se řešila tak, že to řešili dva takzvané kluby. Pařížský klub a Londýnský klub. Pařížský klub je klub věřitelů suverénů, to znamená státních věřitelů, a Londýnský klub je klub věřitelů privátních, především tedy privátních bank. A v těchto klubech se řeší to, jak se bude s těmi dlužníky za zavřenými dveřmi, aniž by se toho ti dlužníci mohli účastnit. Jo, tam se právě připravuje takový ty věci, jak se tomu říká, ta restrukturalizace dluhu. Jo, to znamená, že se bude platit něco víc, něco míň, něco tomu dala, tomu ne, znáte to.
jako tam myšička se vařila tu kašičku. Ale výsledek je pořád stejný, to znamená, že dluh roste a situace se nelepší. Proto, co si budeme povídat, jediným reálným řešením, který se v historii ukázal jako funkční a skutečně není žádný lepší řešení, je oddlužení. To znamená, že to těm zemím prostě ty dluhy odpustíte. A v současné době my vlastně nemáme žádné nástroje, které by tohle umožnily. My pořád mluvíme o bankrotu. Jo, jako státní bankrot. Ale co znamená bankrot? Jako původně to slovo. To slovo znamená, že uděláte za dluhy tlustou čáru, vyrovnáte se s věřiteli v těch možnostech, které tady jsou, v rámci nějakého legálního řízení a tím to celé skončí. Jo, to je bankrot. Ale něco takového státy udělat nemůžou. Jo, neexistuje žádná procedura, kdyby stát jako firma, nebo v některých zemích teď je soukromí osoby, třeba ve Švédsku, tam už to mají tenhle institut nějakých 60-70 let, kdy můžete říct, já vyhlašuju bankrot. Jo? Prostě, a ještě můžete teda v Americe mají tu ten institut ochrany před věřiteli, že? Aby ty věřitelé nemohli tu firmu vytunelovat. Jo, protože tady si dovolím malý exkurs, ale vrátím se hned zase k tomu, protože jako my jsme ho velmi často používali. Ve Spojených státech je totiž zákon o bankrotu velmi specifický. Velmi propracovaný a promyšlený, ne, že by vždycky běžel tak ideálně, jako je to napsáno v těch zákonech, nicméně je to opravdu vzor pro to, jak by zákony o bankrotu měly vypadat. Za prvé, věřitelé musí nejprve restrukturalizovat tu firmu. Jo, to je první úkol věřitelů. Není možný jako tu firmu rozsekat, zavřít a propustit zaměstnance. Prvním úkolem je restrukturalizace. Až když se to nepodaří, tak se můžou obrátit na soud a snažit se vypořádat a zavřít tu firmu s tím, že ještě jsou tu zaměstnanci ve hře, který můžou za velmi specifických podmínek tu firmu převzít do svého vlastnictví, což ten soud může preferovat, jak říkám, jako, ne, že by se to vždycky dařilo, nicméně jako díky tomu máme dneska ve Spojených státech několik tisíc, desítek tisíc firem, které jsou vlastněny zaměstnancema, právě i díky tomuhle tomu postupu. A třetí věc, je ta devátá kapitola zákona o bankrotu, je, že je tam speciální forma bankrotu veřejných institucí a obcí, jo, kde se kladou speciální nároky na to, jak takový bankrot má vypadat, že nesmí poškodit tu instituci, musí být garantováno, že ta instituce bude dál běžet. Samozřejmě zase v těch soudních precedentech nebo v té judikatuře vidíme, že ne vždycky se to povedlo úplně přesně v té intenci, jakou ten zákon zamýšlel. Nicméně ta devátá kapitola toho zákona o bankrotu je takovou dobrou ukázkou, jak by mohl třeba vypadat bankrot suverénu. A já, protože možná se ještě k tomu vrátíme v diskuzi, já to nebudu dál rozebírat jako ty další věci, jako je dluhový management a tak, ale právě řeknu ta možná řešení, která jsou teď ve hře k tomu, jak oddlužit. Ale přesto dovolte mi, abych jako se zmínil ještě k historii. Jako oddlužení skutečně není nic nového. Těch oddlužovacích procesů bylo mnoho. My jsme, jako můžeme si připomenout třeba Portugalsko v roce 1891, kdy vyhlásilo platební neschopnost a vlastně v několika krocích mu Velká Británie, Holandsko a další země odpouštělo dluhy, protože prostě s tím Portugalskem potřebovali nějak jednat. Po první světové válce došlo k oddlužení Německa i Bulharska, ale to už bylo velmi pozdě na to, aby se zabránilo té hluboké krizi, která potom vedla vlastně k té druhé světové válce. Ale my vidíme i jako některé formy odpuštění dluhů. No, jako třeba některé země odmítly platit dluhy, jako to bylo v Kostarice někdy ve 20. letech, kdy tam na nějakou krátkou dobu diktátor Tinoco převzal moc. A co udělal? No, napůjčoval si spoustu peněz, jo, od kanadské národní banky si půjčil peníze a pak, když utek samozřejmě s těma penězma, jo, a ta kanadská národní banka si vzpomněla, že to bude vymáhat po Kostarice. A Kostarika řekla, ne, jako to byl
diktátor Tinoco, vy jste věděli, že je to diktátor, tak jste mu to neměli půjčovat. A samozřejmě ta banka se s tímhle nechtěla spokojit, protože my rozumíme dluhu tak, že veřejný dluh není dluhem vlády, veřejný dluh je dluhem nás. Jo. Establishment si ho naseká, my ho platíme. Takhle se tomu na mezinárodní úrovni rozumí. Ale někdy teda ti lidé, jako té Kostarice na Islandu, v některých jižanských státech po občanské válce, řekli ne. A udělali arbitráž, třeba v té Kostarice. A tam bývalý americký prezident v té době předseda ústavní nejvyššího soudu, abych říkal správně, Taft, předsedal té arbitrážní komisi a ta rozhodla, že skutečně ten dluh byl nelegitimní a Kostarika ten dluh nemusí platit. A ať se to prostě kanadská banka vymáhá na panu Tinocovi, jestli ho někde najde. A to samé tedy Američani odmítli platit dluhy za Kubu, když se jim podařilo Kubu osvobodit od španělské nadvlády, tak samozřejmě Španělé teda chtěli ty peníze, které do té Kuby nacpali a které Kuba, jako jejich teda nějaké domínium Španělsku dlužilo, tak tyhle dluhy Spojené státy odmítly platit s tím, že jsou nelegitimní, s tím, že ty dluhy byly poskytovány k tomu, aby ta diktatura financovala své vlastní přežití. A právě takhle by měly být ty dluhy posuzovány. Na největší oddlužení došlo, největší oddlužení bylo v roce 1956, kdy v rámci londýnských mírových dohod došlo k oddlužení Spolkové republiky Německo a kdy vlastně všechny válečné a předválečné dluhy Spojených států, Velké Británie a Francie byly Německu odpuštěny. Nebo největší odlužení v historii. A my vidíme, že se to povedlo. Jo? Všechny takové ty věci, které se říkají a které můžete pořád slyšet, že jestliže odpustíte zemi dluhy, tak ona ztratí přístup na trhy. Protože už nikdo nebude věřit tomu, že tam může investovat, protože oni zase jako, nebudou platit dluhy. Opak je pravda, vidíme to je třeba po tom odlužení HIPy, po tom odlužení těch nejchudších zemí, které trvalo teda nějakých 16 let, ale nakonec se podařilo v roce 2011 uskutečnit víceméně v 80%. A není pravda ani to, že by tam nastal nějaký morální hazard, že by ta země prostě se chtěla znova nějak extrémně zadlužit, tak jako kdyby nedošlo k odlužení Německa, tak tady nemáme toho tygra, tu velkou ekonomiku, která prostě tu Evropu táhne. A to se samozřejmě ti lidé uvědomovali a nechtěli opakovat tu chybu, která se stala za první světové války, nebo po první světové válce, kdy to Německo vlastně, především tedy Clemenceau a tato protiněmecká klika ve Francii se snažili dostat na kolena, což se jim povedlo, ale bohužel za cenu té velké krize. Takže odlužení vidíme, že je možné, není to nic nového, uplatňovalo se. V současné době se v Evropě diskutují tři modely. Jeden je tedy ten v uvozovkách náš, můj a Jirky, to znamená kampaň Milostivé léto. Už několik vlastně dekád od roku, řekněme, 95-96 vlastně představujeme ten koncept férový a transparentní arbitrážní proces. Arbitráž známe, takže aby to probíhalo jako taková arbitráž mezi věřiteli na jedné straně, dlužníky, to znamená tím suverénem na straně druhé, ti by si zvolili arbitři by si zvolili předsedu, jako mimo, že, své těleso, a ti by rozhodovali o těch dluzích za nějakých podmínek, které by vycházely třeba právě z té kapitoly 9 toho amerického zákona o bankrotu. To znamená, že by bylo garantováno přežití státu. To znamená, že ten stát jako jedna nesmí být omezena jeho suverenita, jako jsme to viděli v případě Řecka, kdy prostě ty státy jim říkali, můžete si zvolit, koho chcete, pokud to bude ten, koho my vám řekneme. Takže to samozřejmě jako není možné. Není možné, jako můžete si dělat, jakou chcete politiku, pokud to bude ta politika, kterou chceme my. Jo, to jako taky není možné, protože pak jako ztrácí volební politika vlastně smysl, nebo demokracie ztrácí smysl, že? Když jim to, byť teda v rámci Evropské unie, když jim to takhle diktujeme, jakože vlastně vládne Německo a Francie, že? Jako v Řecku. To je trochu nepříjemná situace pro Řeky. A
Samozřejmě je důležité, aby byla zachována nějaké to základní přežití, jak říkám, v té sociální rovině. To znamená, aby fungovaly školy, fungovaly veřejné knihovny, fungovalo školství, fungovalo zdravotnictví. Tyhle věci nesmí být omezeny. Jo? Pro mě za mě si můžou klidně privatizovat letiště. To si myslím, že bez toho se jako ta země obejde a můžu jezdit vlakem. Tak to je jeden tedy koncept. Ten druhý koncept je představa německé vlády, kdy vlastně oni vychází z těch modelů Mezinárodního měnového fondu. To znamená, že vlastně bude sestaveno nějaké těleso, kde ten věřitel bude taky hrát roli, ale vlastně menší a vlastně se nebere moc ohled na zohlednění toho, co by chtěli ty lidi nebo ty stakeholders, vlastně se tam neberou moc v potaz. A to samé vlastně platí i o tom třetím modelu, což je model, který představil ten Brügge bruselský, který vlastně je takovým jako něco mezi těma dvěma modelama, to znamená mezi tou úplnou arbitráží a mezi tím expertním tělesem, sestavením teda z těch věřitelských vlád. Samozřejmě navíc se do toho velkou roli ty dva modely, ať už teda ten brügelský nebo ten německý, tak velkou roli by tam měl hrát privátní sektor. S tím, že ovšem se na něj klade malá odpovědnost. Jo. Zatímco prostě taková jako nejúspěšnější klasická metoda toho nabalování nebo přebalování dluhu nebo restrukturalizace dluhu byly vlastně Bradyho bondy, použité právě v Argentině a v Mexiku, kdy ten kapitál, nebo ti, co vlastně měli ty státní dluhopisy, si museli ty dluhopisy vyměnit za nové, s tím, že ovšem tam měli nějakou ztrátu. No, oni měli garantováno, že ty dluhopisy dostanou zaplacený, protože ten stát do toho vrazil nějaké jako státní podniky. No, to znamená, že tam došlo k výprodeji toho majetku. Ale s tím, že oni taky 15 až 40% vlastně těch dluhopisů dají zase tomu státu. Takže to byl takový jako win-win, ale pro někoho víc, pro někoho méně řešení. Jo. To byla taková jako nejúspěšnější klasická metoda. Bohužel v té Argentíně, v Mexiku, v Chile, v dalších zemích tam vlastně došlo k tomu, že ti lidé přestali důvěřovat svým bankám a ty peníze začaly odtékat ven. Takže ta země, přestože byla oddlužená, tak vlastně byla insolventní, protože uvnitř té země žádné peníze nebyly, protože ty lidi měli své úspory někde ve Švýcarsku nebo v Brazílii nebo v některé té sousední ekonomice, která byla úspěšnější. Takže, abych to uzavřel, když se podíváme na to, co se dělo v té Africe, v Latinské Americe a v některých asijských zemích v těch 80. a 90. letech v rámci oddlužení, tak vidíme ty samé metody, které my používáme v Evropě dneska. To znamená financování krize místo jejího řešení. To znamená, my platíme dluhy místo toho, abychom hledali metodu, jak ty dluhy odstranit nebo jak je splácet. Jo, to znamená, místo toho, abychom podporovali tu ekonomiku, která by se s tím dluhem mohla potýkat, tak my vlastně tu situaci ještě zhoršujeme tím, že lejeme ty peníze do těch akcí, které tu ekonomiku poškodily. No a druhá věc je, že prostě musíme najít mechanismus, který by umožnil státům vyjít z jejich platební neschopnosti a nevalit před sebou tu dluhovou zátěž nekonečná. A to znamená najít nějakou formu státního bankrotu. Tak jako jsme prostě vyřešili obchodní mechanismy tím, že jsme někdy v 11. 12. století zavedli bankrot na firmy, že začalo to v Hanze, ale potom se to rozšířilo dál, tak zrovna tím samým způsobem prostě my musíme provést oddlužení. Protože, jak ví každý účetní, prostě pokud budeme v těch papírech pořád vést účetní položky, které tam nemají naprosto žádnou reálnou hodnotu, protože nikdy
v reálu nebudou splaceny, tak prostě celý to účetnictví zkreslujeme a zkreslujeme to na celý globální úrovni. Jo. Protože jsou peníze, které prostě neexistují, nebudou zaplacený a nikdy se nám do toho účetnictví nevrátí. Takže je třeba, tak jako prostě ty starý obchodníci v tom 11. století už říct, takhle to dál nejde a zavedeme nějaký proveditelný řešení. Díky.